co dávají v televizi. Oddíl třešní uvádí a teď krátká reklama. A zase reklama. Vážení diváci, nudíte se, je vám smutno nebo je vám líto, že vaši spolužáci strávili celý prázdniny u moře a vy ne? To nevadí, protože ještě stále máte možnost jet se společností Kovator Plus do slunečního Bulharska, kde společně budeme držet minutu ticha za všechny školáky. Nabízíme spoustu výletů, jako třeba plavba pirátskou lodí. Vypadá se jedně, poté sunu na pirátskou loď. Jestli vás tato nabídka zaujala, pak volejte na číslo 125 257 383. Pokud zavoláte i hned, tak při koupu 3 letenek dostanete 4. zdarma. Ale pozor, to je ještě stále není vše. Pokud zavoláte do 5 minut od vysílání, pak dostanete cestovní kufr zdarma. Kluci, já bych u vás rád zarezervoval 3 letenky. Jste výherce další letenky. A máte ještě VIP kufr s VIP letenkami. Děkuji. Přeju hezký let a hezký pobyt. Naschledanou. Tak co? Vyšlo to? Vyšlo. Jo, tak kluci, jdem si balit. Pokud si vyberete naši cestovní kancelář, tak najdete přátelství na celý život. Spousty nových kamarádů. A taky možná lásku na celý život. Taky zažijete mnoho dobrodružství. A hodně zábavy. Na našich pobytech se nikdy nebudete nudit. Tak pojďte s námi! This day is done. Breathe, breathe in the air. Set your intention.